Skromne si myslím, že na slovenskej, ale možno aj na českej scéne chýba reakčný kanál so ženou. Kde sú ženy? Ospravedlňujem sa za skromný setup, ja nezarábam 10k mesíčne jak Sibiržan. Ale napriek tomu poďme sa pozrieť na jedno video od Sibiržana, kde rozoberá takú viac menej ženskú tému. Ešte rada by som podotkla, že to jeho video bude postrihané, lebo dosť často sa tam opakuje. Menstruační potřeby zdarma plošne sú hloupost. A vám přečtu jeden tweet, ktorý som pousnul, a odpovědi na něho. A proč je to tak strašná hloupost? A pak řeknu svůj postoj, proč si myslím, že to je hloupost. Takže jak máte záujem vidět celé video, dám ho do popisu. Je mi jasné, že tady ženy v komentářích jakože budou hodně oponovat, ale to je právě ten účel. To má 300k zhlédnutí. Menstruační pomůcky plošně zdarma jsou čirá hloupost. Poslouchejte jejich argumenty. Píše muž, který nikdy nemenstruoval. Říká někdo, kdo nevlastní vagínu a vaječníky. Proč? Cis muži jsou hloupost. Máš dělohu? Ne, tak drž p***u ty m***ko. Prosím vás, když s někým nesouhlasíte, nemusíte mu psat tohle, jo? Mí to naštěstí nic nedělá, ale jakože nevyhrajete tím žádný argument, jenom ukážete, že jste emočně nestabilní člověk. V tomto si úplně souhlasím, protože to, že si muž, neznamená, že nemáš právo na názor na opačné pohlavy. Ono je to velmi podobné, jako keby já jsem teraz povedala, že muži by nemali dostávat kondomy zadarmo od štátu, například. A teraz by přišli nějaký muži do komentárov, že poví nikto, kto má p***. A hlavne mi je to ľúto, pretože to píšu ženy. On aj Sibiržan by sa k tomu inak staval, keby namiesto nadávok ste mu tam písali pádne argumenty. Pretože vtedy by tam nastala nejaká argumentácia, konverzácia, namiesto toho mu len nadávate a ako čo kam sa dostaneme. Čiže valid point. Menstruační potreby plošne zdarma mi přijde ako hloupost. Sú dve veci, na ktoré sa môžeme zamieriť. Buď to je plošne nařízeno státem, anebo to je ve forme jednotlivce. Pustíme sa do toho jednotlivce, pretože bude rýchlejší. Takže príklad, nejaký typek, čo vlastne nejaký podnikateľ, ktorý vlastne dime tomu hospodu, sa rozhodne dobře. Budu na své záchody dávat menstruační potřeby zdarma. V tom případě to je úplně v pohodě, je to jeho volba. Stejně jako on se rozhodl, že má jeden záchod pro všechny nebo ženy, muži, on se rozhodl svoje peníze utratit za to, že dá menstruační potřeby zdarma. Nic s tím nemám, je mně to absolutně jedno. V moment, co to je na úrovni státu, tak mně to přijde jako absolutní blbost, protože jednak, že ten stát by řekl, OK, teď každý, dejme tomu hospodsky, budeme používat tenhle příklad, musí mít menstruační potřeby zdarma. Hádejte co, ten stát by to nedotoval. To znamená, že ten člověk by měl nařízené, že to tam musí mít. V ten moment s tím mám velký problém. Já úplně chápem, proč to tak vnímáš, a to proto, lebo to nie je tvoje potřeba. Lebo ty přijdeš na záchod a ty to tam nepotřebuješ mať. Well, my ženy ano. Podniky mají nariadené, že musí mať toaletné priestory. Ale představ si, že tam nie je toaleťak, který potřebuješ. Prostě hej, máš sa kde vysať. Ale nemáš sa jak utrieť, tak je úplne zbytočný ten záchod. A mohol by si argumentovať, že áno, ale ženy nemajú stále krámy. A tiež ti netreba stále s***ť. A tak ako teraz majiteľe kúpujú toaletný papier, tak by kúpovali len nejaké vložky. Alebo tampony. A teď, dejme tomu, že stát by zřídil nějakou kliniku. Stejně jako když jsi bezdomovec, můžeš si zajít do nějaké charity, kde dostaneš sprchu, bla bla bla. Takže by stát zřídil to, že všechny ženy můžou jít tady do téhle budovy a budou mít menstruační potřeby zdarma. Proč je to hloupost? Úplně prvně se podívejme na to, proč je to hloupost z ekonomického hlediska. Ženy, teď v chatu mi odpovězte, kolik vás stojí menstruační potřeby zdarma? Protože odpovědi, co já jsem dostal, byly tak neskutečně strašná spektrum. Jako dostal jsem odpověď, že holka je schopna utratit kilo. A odpověď, že ženská schopna utratit tisícovku. Ta cena tak koliše, protože jedna žena má silnější krámy, druhá má slabší, jednej trvají 4 dní, druhej 7, 8, takže je to kvůli tomu. Ono celá tato šlamastika by se dala vyřešit znova použitelnými produktami. Protože vložky, tampony si koupíš raz, použiješ ich a musíš ich zahodit. Ale ak by si koupila menstruační nohavičky alebo kaliště, které se dávají používat znova a znova, tak konec koncov by ťa to stalo menej, protože nemusíš znova a znova si kupovat tyto věci. Čiže celou situaci vieme riešiť tak, že keď žena už má tie krámy, tak dostane menštruačný kalištek alebo nejakú inú alternatívu, či už od rodičov alebo štátu, a toto by vedela používať x rokov. Ono taký kalíšok myslím, že stojí okolo 20 eur. Neviem, koľko je to v českých korunách, you do the math. A počula som, že majú zaviesť nejakú sexuálnu výchovu na školách od 15 rokov. Čiže si myslím, že by bolo aj pre štát jednoduchšie zaradiť do tej výuky aj takéto veci, aby potom v budúcnosti nemuseli podnikatelia kupovať ženské potreby na toalety. Lebo koľko ľudí ani nevie o týchto veciach, že niečo také vôbec existuje. Čistě si spočítejte, kolik by to stálo stát. A mám problém s tím, když stát dává cokoliv zdarma. To nejsou pouze menstruační potřeby. Já mám problém, když stát dává cokoliv zdarma. Ale aspoň chápu některé věci. Chápu třeba jídlo pro bezdomovce zdarma, já to chápu. Nemůžu říct, že bych byl proto, protože já jsem prostě vůči tomu, aby stát dával komukoliv cokoliv zdarma, ale tady to chápu, to jídlo bezdomovce pro bezdomovce naprosto to chápu. U těch menstruačních potřeb to jednak jsem proti tomu a jednak to nechápu, protože hodně častý argument je, že jsou matky samoživitelky, které nejsou schopné si zaplatit ty menstruační potřeby a často se musí rozhodovat, jestli koupí sami sobě hygienickou potřebu, menstruační pomůcku, anebo svému dítěti jídlo. Jenže ten argument je strašně špatný, protože v moment,
co by byly menstruační potřeby zdarma, tak v ten moment by si musel zaplatit jednak byrokracii zatím, a víme, že český stát fakt není efektivní v byrokracii. Většina peněz se vsadím, že by se ztratila v tom procesu, protože musíš zaplatit ty úředníky, kteří by tohle řešili, musíš zaplatit ty lidi, co by to distribuovali, musíš zaplatit všechno tohleto. A až potom se dostane ten finální produkt, ty menstruační potřeby. Když chcete pomoct matkám samoživitelkám, matky samoživitelky, stejně jako důchodci v České republice, na tom nejsou úplně nejlépe. Já s tím souhlasím. Ale pokud jim opravdu chcete pomoct, tak jim dejte více peněz. Víte, co je největší ironie? Menstruační potřeby zdarma nejsou zdarma. Někdo to zaplatí. Kdo to zaplatí? Stát. Z čeho je placený stát? Z daní. To znamená, ty peníze půjdou z daní. Takže ty matky samoživitelky, které by to dostávaly podle toho argumentu, tak oni sami by to platili z těch daní. V tomto bodě musím povedať, že s tím souhlasím, protože jak by to bylo platené štátom, išlo by to z daní a teda platené z ich vrecka. Možno keby sa našli nějaké eurofondy, které by to financovali, ale ťažko povedať. Sama nevím, ako to funguje, musím sa priznať. Ale pozrieme sa, čo je ďalšieho myšlienka. Další věc. Ty tím diskriminuješ tak strašně moc lidí, kteří by ty peníze také potřebovali, protože máš otce samoživitele, máš matky samoživitelky, které nemají menstruaci, kterým taky bereš ty peníze z těch daní a z čehokoliv, ale nedáváš jim nic na oplátku ve formě těch menstruačních potřeb. Obecně chudší vrstva, která prostě nemá peníze. Tuto s ním nesouhlasím, protože jak by sme tuto mentalitu použili někde inde, počuli by ste, že to nedáva zmysel. Napríklad aj tých bezdomovcov, čo spomínal. Nemôžeme dať jedlo bezdomovcom, pretože diskriminujeme ľudí s domovom. Nemôžeme dať finančný príspevok ľuďom s deťmi, pretože diskriminujeme ľudí bez detí. Ak naozaj idú peniaze alebo nejaké prostriedky ľuďom, ktorí to potrebujú, prečo by som ja s tým mala problém, aj keď ja ich nedostanem. Ale tu je to už skoro také empatickosti, ktorú veľmi málo ľudí má v dnešnej dobe. Lebo keď niekto dostane niečo zadarmo, prečo ja to nedostanem? A táto mentalita nie je vždy nejlepší. Teď vám něco řeknu. Všichni známe Čechy. Kdyby byla možnost třeba to takhle dát na ty hajzly, třeba na veřejných záchodech, hodně častý argument tak je, že na veřejných záchodech je toaleťák zdarma, proč tam nejsou menstruační potřeby. No tak jednak diskriminuješ všechny muže, proč muži to nepotřebujou. Nevím, jestli dává smysl dávat na záchody něco, co využije pouze polovina populace České republiky, a ne polovina, ale prostě 50%. Plus ještě tam odebereš všechny ženy po menopauze a před menstruací, takže ani to ne, třeba 30%, nevím, kolik to je přesně procent menstruujících žen v České republice. Vidíš, přesně o takéto mentalitě hovorím, že o muži to nepotřebují a tiež některé ženy nie, tak proč bychom jich mali diskriminovat? Ono například ani já to nepotřebujem, ty tampony a vložky. Ale necítím se být diskriminovaná, já nemám problém, že by ty věci tam byly. Právě že ak tam budu, já jsem len rada, že někomu pomůžu. Já by som velmi chcela, keby více lidí malo takuto mentalitu, že já to nepotřebujem, ale ak ty to potřebuješ, páči sa. Ja neviem, nie je to lepšie? A zároveň všichni známe Čechy a moc dobře víme, že by se našel někdo, kdo by to vzal a vzal by celé balení. To se úplně normálně běžně děje na veřejných hajzlech. Když si tam nepůjčuješ ten hajzl, ale jsou tam prostě ty hajzláky vole normálně vystavené, tak prostě jsou lidi, kteří si to vezmou. Myslíš si, že by se fakt někdo nenašel, nějaká ženská, která by si vzala tyhle na 3 měsíce dopředu tam všechny ty tampony z toho hajzlu? Tuto se dotýkáme trošku většího problému, jako jsou len tampony a vložky zadarmo. Ale tu sám vidíš, že lidé nemají peníze na základné hygienické potřeby. My máme viacero podnikov v Nitre, kde se vždy nacházejí tyto tampony a vložky na dámských toaletech. A nikdy jsem nezažila, že by to tam nebylo, alebo že by někdo to zobral celé. Myslím, že toto se bude líšit podle toho, kde býváš. Ale vidíš, my se tu chceme bavit o tom, že by bylo super, že by ženy mali ty potřeby na menstruáciu zadarmo, ale bežne ľudia nemajú ani na toaleťak. O čom sa chceme baviť? Reálne, o čom sa chceme baviť? Ja si myslím, že by sme mali najprv riešiť tú tému s toaleťakom a možno potom sa môžeme posunúť na tú druhú tému, lebo áno, je to zlé. Zrušiť DPH u menstruačných potreb, to už je krok, ke ktorému bych sa o mnoho více hlásil, než to dávať zdarma, pretože opaku, zdarma to není, to je první vec. A nejčastejší argument, ty si muž, ty k tomu nemáš co říkat. Je tak špatný argument, jak tomu mám co říct. Jsem člověk, ze kterého daní by se platily také ty menstruační potřeby. Ovlivňuje mě to. Kdyby to bylo něco, čistě ženy ovlivňuje, tak to chápu. Kdyby to čistě tebe ovlivňovalo a mě ne, chápu to. Ale v moment, co se jedná o správu, ekonomickou správu České republiky, do které já přispívám nemalými daněmi a fakt nemalými ty vole, tak pak ten argument nedává smysl. Protože ne, já do toho přispívám. A v moment, co přispívám, tak podle mě mám, krom toho, že demokracie a svoboda slova, tak mám podle mě co k tomu říct. A znova, já jsem muž, já platím daně a tyto věci by išly len ženám. OK, otočme to. Já jsem žena, já tiež platím daně. Já nechcem, aby se něco platilo pre mužov. Prečo? Keď je to potrebné. Ale nevím, čo vy byste také potrebovali. Mozok?
Kvôli tomu by som platila aj vyššie dane, úplne pohode. Nie, pohode, diskutujeme. Ekonomicky to nedává smysl. A potom ani nejak morálne to nedává smysl. Z morálneho hlediska, ano, ty pomáhaš niektorým chudým ženám, ktoré si to nemôžu dovoliť. Ale ostatním chudým ženám, ktoré nemenstruujú, a chudým mužom naopak odebíraš peníze. Počujem, a ja verím tomu, že keby si teraz išiel k ženám, ktoré majú po menopauze a nepotrebujú už teraz tie pomôcky a boli by vo finančnej núdzi a teraz sa ich opýtaš, že prekážalo by vám, ak by chudobné ženy, ktoré majú menštruáciu, dostávali tieto pomôcky zadarmo, ja si myslím, že by s tým nemali problém. Pretože si myslím, že ženy sú celkovo viacej empatickejšie voči tejto téme. Aby si teraz spomenuli, že oni kedy si to potrebovali a nemali na to peniaze, tak prečo by teraz nedopriali týmto chudobným ženám tieto pomôcky? Ale zase to sú už také špekulácie, vieš, to ja si poviem, že ja si myslím, že to by možno takto bolo. Sibiržan si myslí, že o, možno takto by to bolo, hej, vadilo by to ľuďom. To sú veci, ktoré by sme zistili možno nejakými anketami alebo rozhovormi s tými ženami, a to je na dlho, to je na dlhé lakti. A ono mne nedáva morálny zmysel to, že existuje človek v núdzi, ktorý potrebuje hygienickú pomôcku a ja mu ju nedám. Lebo ja som žena a ja platím dane a mňa diskriminujete. To je pre mňa nemorálne. To skôr ako to, čo hovoríš ty. Jasne, tu mi každý nadáva, že som cis muž, že som sexisticky milú muže a ich chytré proslovy o dámské menstruaci. Nemitá prdel plus cis muž opinion. Mě strašně baví, když řekneš nějaký názor a ty ženy nejsou schopné argumentovat, tak na tebe vytáhnou, že jsi cis muž anebo že jsi muž. Tu s tím souhlasím, protože to, že je muž, neznamená, že nemá právo na názor. Aj keď sa rieši takáto ženská téma. Ale to som už spomínala na začiatku. Ja by som bola veľmi rada, keby moje pokolenie si nielen vedelo stať za svojím, ale vedelo aj argumentovať svoje názory. Čiže kľudne sa vyjadrite, že či súhlasíte so Sibiržanom alebo súhlasíte so mnou, alebo celkovo aký postoj máte k tejto téme. A úprimne som bola prekvapená, že žiadna youtuberka, o ktorej viem, sa nevyjadrila k tomuto videu, pretože je to zaujímavá téma. Len je otázne, či by vedeli urobiť to video tak, aby ho neurážali. To sa už asi nedozvieme. Podľa mňa ja som Sibiržana v tomto videu ani neurazila. A toto mi strašne chýba na YouTubeovej scéne, kde dvaja majú možno rozličné názory, ale vedia spolu komunikovať. Lebo je strašne jednoduché začať video: o, Sibiržan, videli ste, aké k***ny tam rozprával k***ny, čo si musí myslieť o sebe ten muž z k***ny. A teraz akože, dobre, super, dráma, ježiš, yes. Ale som odbočila od témy. Toaletní papír na veřejných záchodech zdarma čistá hloupost. Tohle je další argument. Není to hloupost z toho důvodu, že to využije každý. Toaleťák na záchodech využije každý. Strašný pomůcky by nevyužil každý. A čo keď ja nepoužívam toaleťák? Čo keď ja mám rada, že mám osatú ric? Ja mám rada, keď mi to tak pomaly zaschyne. A ty ma diskriminuješ, pretože ja platím dane, ja som žena a ja nechcem, aby mali ľudia na záchode toaletný papier, pretože ja ho nepoužívam. Čo mi na to povieš ty, asi Biržan, ha? Čo mi na to povieš? Tolik peniaz se stratí v byrokracii a zároveň tolik peniaz se stratí v tom procesu, že to je tak extrémne neefektívny, a že to k pláči. Ako, sorry, ale toto je tak slabý argument, že vieš, koľko peňazí by sa stratilo v byrokracii? A teraz čo, nebudeme robiť nové veci? Lebo vieš, koľko by to stalo? Jasne, že to bude stať. Ja neviem, zoberme si, že chudobné deti potrebujú školské pomôcky do školy. A Sibiržan, poprvé. Ja som muž, ja platím dane a ja som diskriminovaný, lebo ja nedostanem školské pomôcky. A po druhé, vieš, koľko by to stalo a koľko byrokracie by bolo za tým? Hej, bolo, áno, ide to svojich daní. Ale to nevyrieši tú osobu, ktorá nemá peniaze na tie pomôcky. Proste my máme stále ten problém a jedine, čo počujem, ale toto, ale hento, ale ja som toto, ale... Riešenie. Ja navrhujem naučiť používať ženy pomocky, ktoré vedia použiť znova a znova, čo je šetrnejšie pre ich peňaženku a pre planétu. A keď je štát schopný vyrábať nové a nové knižky každý rok pre žiakov, ktoré vidia tak možno raz, dvakrát do roka, tak si myslím, že je možné počas sexuálnej výchovy na školách dať 10, 11, 12 ročným dievčatám pomocky, ktoré im vydržia niekoľko rokov. Podľa mňa som to vyriešila. Dajte mi korunku. Môžem byť ďalšia Čaputová.